Trenére, druhé domácí utkání, tentokrát to nevyšlo, prohra 0-3. Co na ní? Já myslím, že to bylo dneska na tom place takový zrcadlo, takový odraz celého toho podzimu. Bylo to bez energie, bez šťávy, bez nasazení, bez chuti. Teď jsme to i klukům říkali v kabině, pokud sem na ten hřiště, na ten fotbal, na ten zápas nebudou chodit s tím, že prostě ten fotbal mají rádi a že se tady za Roudnici chtějí porvat o 3 body, tak žádný zápas v životě už nevyhrou, protože to je to první, co musí být. Musí sem chodit s tím, že ten fotbal mají rádi, že mají rádi sebe, tu kabinu a ten klub samozřejmě, za který hrajou, pokud tohle nemají, tak to nebude jiný. Je pravda, že z těch soupeřů, kteří sem na pozici zatím přijeli, byli Spořice, ale asi nejlepší, nejfotbalovější. My jsme jim to asi dost usnadili. Měli jsme samozřejmě nějaký plán, se kterým jsme šli do toho zápasu, protože jsme viděli, jak hrajou Spořice. Oni i tak hráli ten první poločas, ale my jsme zase dělali prostě úplně totálně naivní chyby v obraně a ten plán jsme pak jako neplnili v těch chvílích, kdy jsme měli. A Spořice jsou tak zkušený mančav, že si to prostě i sebemenší 2-3 chybky dokážou využít. No. Ale pořád je to o těch našich jako individuálních chybách, hlavně v té defenzivní činnosti, kde prostě fakt jako propadáme, děláme naivní, jednoduché dětské chyby a pak z toho dostáváme góly. A dneska jsme vlastně neměli, nebo měli jsme možná nějakou jednu, maximálně 2 šance. Na to jsem se chtěl zeptat. Defenziva jedna věc, ofenziva druhá. V podstatě dneska nevíme, nebo po dnešním utkání nevíme, jestli golman soupeře umí chytat. No, jsme prostě byli fakt jako leklí ryby, jak dozadu, tak dopředu. Chyběl nám střed hřiště. Nevím, jestli jsme kluky v té kabině nějak přetaktizovali, jakože to měli plnou hlavu, co mají dělat, ale zase tak jako složitý věci nevysvětlujeme. Ale no, nebyli jsme nebezpeční a byli jsme strašně jednoduchý vzadu. Snad to vyjde příště. Snad jo.